Takže čus lidi, já vás zdravím a vítám vás u 97. dílu Let's Play ze hry Shakes and Fidget. A dneska jsme opět na světě 22 a jak můžete vidět, tak jsem tady trošku ještě dobil pár hubek. A my se dneska samozřejmě podíváme ještě na podzemka, protože já sice už točím ve 12 odpoledne následujícího dne, co jsem dodělal tady tu touhu. Ale musíme trošku dohnat, protože dneska je expoji víkend, teda já nevím, kdy vy tady to video uvidíte ještě, protože já jsem příští týden na horách a no vlastně příští týden o mých jarních prázdninách, což je od 24. do 28. jsem pryč, takže vy tohle to video vidíte někdy ve středu tuším, nebo nějak tak. A samozřejmě já kvůli expovýmu víkendu já musím dát co nejvyšší level už jakoby předtím, aby jsem jel s vyššíma expama. Takže my si tady protočíme pár věcí a potom bychom se vrhli na nějaký podzemka ještě. Doufám, že budou padat ještě nějaký o trošku lepší než včera. Když zatím po první houbě to ani tak moc nevypadá, 136, 130, oh, co to je, 155 to už by bylo lepší, no, kdyby padlo aspoň někde na nějakou věc, ovšem 136 obratnosti je hodně špatný. Tak, obratnost 141, to nechci, já chci aspoň 150, kdyby bylo. To by bylo akorát, no aspoň těch 145, 148, to by bylo dobrý, 149 akorát, že na sílu, což je škoda. Obratnost 312 a 200, hele, paráda, padla zbraň a dokonce není ani zas tak drahá, ta houbička se mi tam docela líbí, protože mi ušetřila asi tak 3000 goldů, což je paráda. Takže zbraň můžeme rovnou prodat, nebo já si ji nechám a prodám ji, až budu potřebovat nějaký goldy. Síla, inteligence 310, jo, já mám trošku lepší, ještě výdrž 148, no, mám ji koupit nebo nemám? Výdrž 148, no někde tu výdrž určitě budu muset mít, ale teda tady mám hodně dobrý náhrdelník ze včeriška. Já se podívám nejdřív po prstínku třeba, abych to měl kompletní tu pravou stranu dřív, to mám potom lepší pocit vždycky. Obratnost 141, ovšem musí něco padnout taky, že jo. Štěstí 132, 3, hele, dokonce jeden za goldy. Takže já samozřejmě koupím za goldy, to je výhodný. Takže 15 zupů, jsme dneska ušetřili 152 obratnosti, krása, takhle se mi to líbí. Tak a ještě prstínek teda. Výdrž 149, 148, výdrž 149, takže já tu výdrž asi budu mít tady a tady pak vytočím obratnost, no. Tak, takže takhle. Takže pravá strana už je kompletní. A můžeme se podívat teda na tu levou, 149 obratnosti. Krása, akorát už mi došly goldy. To jsem trošku nevychytal, 140 obratnosti, nechci. Síla 149, taky nic. Výdrž, síla, Obratnost 148. Tak, další věc. A už teda budu muset prodávat ty věci nějaký. Ale už mi chybí jenom, že jo, brnko. Jo, už jenom brnko, paráda. Tak to mi ty goldy akorát přesně vyšly. Tak jsem na to zvědavý, jestli taky padneš nějaký to brnko. 156 inteligence, škoda, že to není obratnost. Protože to byla opravdu, 155, krása, dokonce ani nemusím prodávat to jedno brnko, jak jsem říkal. Tak, mám trošku vylepšený staty teda. A můžeme teda se vrhnout do podzemí na bažinýho draka, který by měl asi padnout, si myslím. No, za pár huby možná padnout mohl. Co říkáte? No zatím mu teda moc neubírám. A jakože fakt vůbec nic mu neubírám. Koho mám tady? Pekelný. Nějaký vlk, jo? Vzteklý vlk. Jo, to je ten mák. A toho asi nedám ještě, co? No, možná, že kdybych mi dal 3 kritiky. Škoda, kousíček, tak mu chyběla jedna rána. No, ale ten asi nepůjde, si myslím. Ten je silný, ten je silný. Takže můžeme zkusit teda vůdce pirátů, nevím, jak to mám říct. A jo, ty vole! 964 HP? Nevím, kolik tam bylo přesně, ale bylo to opravdu hodně těsný.
Když mu zbyde ani ne 1000 životů. To jo. To mě mrzí, protože to je fakt škoda. To mělo padnout prostě. Teď on mě to tady vyplitvá dalších 100 hub, určitě už to vidím. No jasný, no a teď on ho nemůžu dát vůbec. To je takový zákon schválnosti, tyjo. Ach jo. To byla fakt škoda. A já je down. Sice epic naštěstí, ale paráda. Aspoň, že padnu. Epic naštěstí rovnou můžeme prodat asi. A v cechu, jo, tady se vám to teda ukázalo, že vám to dokončilo. 3000. Ty má někdo nějak moc nějak moc těch hub. Tak, ještě teda ten bažený drak by měl padnout, si myslím. Tak co bažený drak, kolik mám level? Jo, já jsem na začátku 79, aha. Jo, kdyby padla aspoň ta 80, tak jsem docela spokojený. Ale ne. Ahle, je dole, paráda. 88,35% a teď máme rovnou další věc, která by mohla, kterou můžu prodat. Jo, točím, dobrý. Bažená Gorgora, zase mák, to mi chcete říct, že tady mám jako dva mágy. Ty vole, ale to jakože, to není zrovna nejlepší. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7. A klíč od 7. padá kde? No já jsem nechtěl se futulus, já jsem chtěl forum. Ale ne německý, český. Tak. Český forum. Kudeme se tady do fuck. A všechna podzemí, klíče o podzemí. A já potřebuji teda 7. Lávový prout. Klíče dostupný od 80. úrovně v questu. Dobře. Dobře. Tak, vzteklý vlk teda. Are you fucking kidding me? 1333 životů, jako fakt. 17 000. To si děláte... Ty vole. Tak tady to je trošku infarktovej let's play pro mě, protože... Tohle fakt jakože ne, to už je dneska po druhý, co mu zbylo méně než... No prostě kolem 1000 životů. Ale já ho chci dát toho vlka, protože toho ještě bysme dát měli, si myslím. Jak moc ho nedávám, ukaž. No kdybych... Pojď kritika, škoda. Pojď kritik. Jasně, já musím dát aspoň jeden kritik, proto... A když dám jeden kritik, tak by měl padnout, teoreticky si myslím. Pojď, škoda. Ale já mám hodně malý štěstí, pojď kritik. Ne, já to prostě... Jo, I down. A ještě epic, haha, paráda, 80. level už mám, což je paráda, a 77 na všechno můžeme zkusit nasadit, protože tady máme tu bažinou Gorgoru, a tu nedávám jak, kritik jsem dostal, ukaž, no, to je docela hardcore, a bažená Gorgona asi nepadne teda, si myslím, no i když, asi ne. Jo, takže nasadíme zpátky zase ještě tu obratnost. A koho máme tady? Slizohruď. A to je průzkumník. A já nechci zase na něj vyplitvat tolik hub, protože... Samozřejmě průzkumníci sežerou hub nejvíc. No aspoň u mě. A on je docela fakt silnej, no. Kolik mu ubírám a kolik mi ubírá on? Schválně. Kritik. Ale, no, jakože... Bych na ní asi měl, se mi zdá. Kaš, tohle mi ubírá normálně a jemu tohle, no, to by padnout měl, akorát za kolik hub, že jo, to je otázka. A kde by padnul, tak je to paráda, akorát, že mně se zdá, že další level už bych asi nedal. No, ale stejně by mi to asi pomohlo, si myslím, to jedno podzemko, ještě navíc, těch pár expů, třeba půlka levelů, že jo, to je. A co si myslíte, padne nebo ne? 166 000 HPček. To je ještě docela hodně, no. Až mu zběde zase 1000 HPček jako jim, ale tady to už je docela škoda, 137 000. Ne, tak to dostanu pod stovku, tak budu hodně naštvaný. Možná můžeme zkusit hodit někde ještě obratnost navíc. Jo, místo toho opasku asi, no.
Můžeme zkusit vytočit opasek teda. Výdrž 148. Tak to ne, ale já chci, že obratnost 148 aspoň. Výdrž 149, místo rukaviček obratnost 141, obratnost 149, paráda, tak padnu hned a můžeme prodat tady to brnko ještě. A tady ty tři věci už já si nenechám do vecka asi, protože příští týden je Epic Event, tuším už. Slizohruď. Co jsem komu udělal? Už po třetí dneska. Ach jo. Jak říkám, infarktový let's play. I down, paráda. Tak. Tak mi to opravdu pomohlo ten opasek. Zelenkavý gremlin. Kolik mám podzemek? 51. A zelenkavý gremlin je... Oh, taky průzkumník. A asi nevím, jestli padne, protože on je fakt silný. Jo. Kolik mi ubírám? Kolik je ubírám já jemu? Tohle mu ubírám. Oh, kritik má hodně velký. Tak ukaž. Oh, já kritik a on kritik, to je trošku rozdíl, no. Vážená Gorgona. Asi teda nepadne, si myslím, no. A když můžu nasadit tyhle moje všechny epiky, co mám. Když ta zbraň už je hodně docela zastarala. Bažená Gorgona, ale asi stejně nepadne, si myslím, co? Tak se ukaž. No, i když. No, tak si myslím, to bylo trošku větší šanci než předtím. Kdybych měl ten epic look bo trošičku lepší, tak by určitě padla. No jasně, ale ona mi dá vždycky kritika. Ukaž se. Jo, tak jo, tak to nebudeme asi pokoušet. Já si tady nasadím zpátky zase své věci. Tady to byly, jo, tohle a tohle. Tak. No a já si myslím, že pro dnešek už to bude asi všechno. Z dole jsme 4 podzemka, což je úplná paráda. Takže já se s váma pro dnešek loučím a těším se zase u dalšího videa. Mějte se a čus.